Tudíž ano, myšlenka, že by bylo možné hrát za Zeldu, trošku tenhle ten nápad tohle to potvrzuje. Krátké vlasy opravdu jsou pravděpodobně jedna z možností, nebo respektive jeden ze způsobů, jak udělat Zeldu hratelnou. A není to jediný argument. Vážení přátelé, vítám vás u dalšího videa ze hry The Legend of Zelda Breath of the Wild. My jsme tady měli v minulých videích spoustu misí, spoustu questů, museli jsme nejdříve navštívit Impu, poté přinést modrý plamen do té technické laboratoře. V minulém videu jsem prošel několik šrajnů, ale dneska bych se chtěl zaměřit čistě na ten šťavnatý sandbox, takže jsme vlastně, no, na začátku tady v tom Great Plateau. A tohle je lokace, kde byl shrine, který jsme získali snad v prvním nebo v druhém videu, myslím, že v druhém. A vydáme se úplně odlišným směrem, půjdu tady do téhleté strany a budu chtít navštívit Divine Beast, ale to až později, to až za mnoho videí, zatím půjdeme pomalinku tímto směrem. A samozřejmě mezi tím se budu vracet k těm úkolům, které jsem měl, řekněme, doteď, protože ještě satále musíme vylepšit Sheikah Slate. Teď jsem málem zahodil meč. A asi by bylo fajn i získat i tady tuhletu krabici, ovšem otázkou je, jestli mi to povede vytáhnout. Jo, možná se mi to povede vytáhnout, já nejsem totiž úplně hloupej, víte? Tak, to chtělo by to vyskočit sem. Ono samozřejmě pořád je možné spadnout do té vody. A to není úplně jako něco, co chcete. A vytáhneme si to tímto způsobem. Ideální. Tak, krabice je naše. Jo, možná pokud teda, no samozřejmě neslítne Link do té vody, to je na to Link absolutní expert. Tak, kopni do toho, nebo to otevřít civilizovaně, to je samozřejmě taky možnost, a máme opál, no tolik práce kvůli jednomu pitomému opálu, co se dá dělat. Odskáčem to zpátky. Tady máme nějaké bokobliny a ty kašlu, protože, jak můžete vidět, mám, no, ještě 2 minuty odolnosti proti mrazu, ale to je něco, co fakt jako v tuto chvíli řešit opravdu nemám zapotřebí. Moment, jo, kde máme, tam je sopka a hrad je tamhle, což znamená, když půjdeme tímto směrem k hradu, no tak budeme umírat, protože tam je samozřejmě spousta jako prostředek mapy, což je někde tady, tahle ta zóna, tak prostředek mapy by měl být více hlídaný, měl by tam být prostě jednoduše trošku těžší, no přežít, řekněme, že jo. Takže to by bylo asi tak, všechno tamhle hned vidím šráně, takže se klidně můžeme, do háje, podívat k němu. Otázkou je, já to tady nemám jak zapálit, hele, že? Já nemám, ježiši, co to blbnu, co to tady jako na sebe zkouším, no dobrá, já to asi neodpálím. Kdybych měl u sebe, jasně, tam jinou zbraň. Kdybych měl u sebe něco ohnivého, tak to samozřejmě můžu roztopit, to je jedna z možností. A teďka bych se mohl podívat po tom šrajnu, co tam je dole. Otázkou je, jak se dostanu nahoru zase zpátky. Samozřejmě můžu tady teleportovat. No nic. Zhůru dolů. To jsem teda jednou zvolal, ale on to zvolání je velice cool. Poté se budu muset snažit dostat nějakým způsobem nahoru. Už mi to tady ano hlásí, že šrajn je blízko. Ježmar, tady nahoře je kyklop. Kyklopy z kozle. Dobrá. Já se dostanu na ten ostrůvek. Já budu muset teďka ty šrajny využívat především k tomu, abych získal staminu. Protože momentálně se nacházím v oblasti, kde se hodně šplhá. No a jak chcete šplhat bez staminy? Samozřejmě já mám nějaké ty lektvary a další věci, co dávají staminu. Je to cool. Nicméně asi samozřejmě by to chtělo trošičku víc. To, že dělám teďka shrine momentálně, neznamená, že celé video bude o shrinech, to je jenom jako na upozornění. No a vrhneme se na první shrine. Já mám ještě, moment, počkej. Já mám ještě, aha, já mám ještě tyhle spirit shardy, nebo orby, no sakra. Minor test of strength, ok, tak tady je určitá šance, že skapu docela jako velké lepě. Nicméně, šance, že ne. Pardon, já jsem asi foukl do mikrofonu. Tady bude asi čas na... Na štít by to chtělo taky nějaký kvalitní. Ok, žádný kvalitní nemám, tak si nejdřív rozbiju tento. Dostanu tady nějakou zbraň? Dostanu tady něco? Nedostanu tady vůbec nic. Dobrá. Takže mým úkolem bude zabít mini Guardiana. Což je samozřejmě věc, která už umí bolet. No, i když on má jenom... Jako technicky by se dal ustřít, no tak nehází to po něm, to jako zase takový blázen nebuď. No jako umí švihnout. Umí střílet samozřejmě. Umí skákat, dobrá. No teďka se rozjede.
Rozjeď se, jen se rozjeď. Aha, on se zastavil trošku jiný sloup, než bych čekal. Ale jo, ten jde dolů docela rychle. Oh. Teď se rozhodne dělat, jo, kolečko. A to kolečko myslím... Jo. No, tak teď jsem dostal vyloženě přes hubu. Dobrá, tak já to přijím ještě jednou. Třeba se s ním budu párat. No, teďka dostanu znovu. Jasně, to mě absolutně vyklepe. Ale jo, tohle zvládnu. Já si pamatuju, že i ty malé zkoušky síly byly kdysi pro mě docela jako obtížné, ale tak víš co. Dobrá, tak já se schovám za sloup, to je jako v pohodě. Sloupě, aha jo takhle, on jich dá víc těch hran, dobrá. Jo takhle, to je samozřejmě taky varianta, že on mi to takhle naklepe hezky přímo víc těch, dobrá, dobrá, tak v tom případě, co jiného než jako jít do tebe, že? No, aspoň dostaneme spír. Ten je teda slabší, no, tak. Jako, nepřipadám si, že by to bylo výhodné pro mě, ale tak mám. Za cenu lehce rozsekaného, hele, vyhazovat torčku, já už vím, jak jsem toho litoval minule, jo. Ceny slab... no, kladivo. Za cenu napůl rozbitého Guardian meče, což je na začátek poměrně dobrá zbraň, mám... No, uvidíme, co ještě bude v téhleté truhlici. Mám ale samozřejmě další Spirit Orb. Takže to bychom, já teďka nevidím, jak dlouho natáčím. Já bych si to tady mohl trošku oddálit. Ano, 6 minut. Vážně, to už je 6 minut, ty brďo. Jak je moc. Moc na mě, moc rychle. OK. Ancient Core, dobrá, já už si ani nejsem jistý k čemu. Oni nejsou ani právě k tomu vylepšování. Nevím, nejsem si úplně jist, dobrá. Odklikáme si tady tenhle ten šrajnek, dostaneme, ano, já nezdržuji se s tím linku. Nemá smysl se s tím zdržovat. Skipnem a jdem na to. Tam, ta, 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 tam, jasně, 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 máme tři, za chviličku bude čtvrtý a to znamená trošku více staminy. Já tady ťukám do toho ovladače velice nahlas, takže omlouvám se, jestli to ruší tyhle ty zvuky. No, takže já si myslím, že ještě není úplně vhodné, abych si to šel rozdat s tím Hinoxem. Já jsem předtím řekl Kyklop, nespomněl jsem si na to slovo Hinox nebo Hinox, který tady leží nahoře. Každopádně, jako já se budu muset asi znovu přesunout sem. S dovolením, protože ho bude muset přelítnout. Nebojte se, nemějte strach proti Hinoxům, Lynelům, Guardianům a i těm Talosům, nebo jak se tomu nebojovat se bude, samozřejmě. Nehodlám se tomu vyhýbat celou dobu, nehodlám se tomu vyhýbat věčně. Samozřejmě, pokud toho Hinoxe probudíme, tak si s ním dáme fight. Ovšem, myslím si, že šance, že ho zabiju, je jako poměrně menší. Tady bude ty kalinkovy zima, tak to zkusíme nějak přežít, jako ono, já bych se mohl. Docela v pohodě, no očkej na druhou stranu, já bych se mohl docela v pohodě teďka najíst, jo, a bylo by v klidu, ale on to zvládne, tady se skočím z tohohle a hned to je lepší. No, otázkou je, jo, tady ještě nějaká osada asi nějakých bokoblinů, teoreticky by se na ní dalo zautočit, prakticky si nejsem jistý, jestli je to rozumné. Ale já tam stejně asi nakonec dopadnu, nebo si možná si vypiju něco na staminu, já si spíš vypiju něco na staminu, abych se dostal sem. To bude trošku rozumnější. Výborně. Jestli tady nebude dokonce horko, ale já mám dokonce něco na horko. Hele, další shrine, no ty brďo, tady to teda lítá. A hle, co to vidíme, bystré oko. To chce vytáhnout ze země, co? To si říká vyloženě o vytažení. Ono to nejde, čekaj, co je? Ah! Hej, jak kdyby to spadlo pryč. Kupni do toho. Skimitar 25, no dobrý. To si asi nebudeme stěžovat, hele. Já zahodím tu torčku a pak si najdu novou. Já jsem ji sebral. Leď si. Děkuju. Tak, vezmu si ten skimitar. Pokud najdeme samozřejmě další čučů, které už jsem hledal minule, tak tady bude možnost vylepšit si zbroj. Tak určité části zbroje už jsem si mohl vylepšit klidně teďka, ale tak.
Jsem frajer, minule jsem to zvládl skoro celou hru v téhle zbroji, takže proč ne znovu. Ale koukám, že tady opravdu jde docela horko, ty brďo, to nebe. No a vzhledem k tomu, že momentálně to vypadá na, nechci říct nudnější část, ale takovou chodičku, walking simulator, tak je ta třeba, je třeba nahodit téma. Ok, já se ho nesejmu. Možná jste si všimli, možná jste si nevšimli, že jsem nahodil trošičku nový typ náhledovky. Není to jen tak. Já bych rád opět tak trošku na doporučení, spíš takové nepřímé doporučení Medoeda, který teda tohle to neřekl přímo, ale jeho myšlenky mě k tomu dovedly, že by ty let's playe mohly mít něco ještě skryté v sobě. Takže bych rád v každém videu, respektive minimálně v každém videu z nějaké hry, které to bude možné, no prostě a jednoduše, co nejčastěji, začít nějaké téma. To téma bude samozřejmě napsané v náhledovce, takže bych chtěl tomu, těm videím dát trošku ještě value, trošku nějaký content ještě z jiného soudku, než jenom tupé koukání na let's play, no tupé, chápu, že si to někdo pustí třeba jako kulisu, koukne na to jednou za čas, když slyší, že se děje nějaký přetlak, tak to na to prostě koukne. Nicméně, samozřejmě můžou na to koukat lidi, které téma Zeldy zajímá. Já jsem si rozbil luk, tak to je úplně naprosto perfektní. A takové lidi zajímají možná i více věcí, než jenom let's play. A proto bych velice rád tyhle ty témata zahájil. Jenom co zabiju tohle vlka. No, nezabiju. Dobrý, zabiju. To je masa, ty brďo. Z toho bude teda jídelka. Takže bych vám velice rád dal nějaký content, nebo respektive nějaké téma, do vínku a vždycky se pobavil, nevím, na 10 minutek, na nějaký čas, o něčem trošku jiném, na chvilku se odpojil od toho tupého komentování hry. A dnešním tématem je, bude možné hrát za Zeldu? Já bych samozřejmě mohl z té náhledovky udělat absolutní clickbait, nicméně hned u prvního videa s touhle myšlenkou by mi to asi neprošlo, kdybych řekl, no on už je možné hrát za Zeldu, zahrajte si Cadence of Hyrule, nebo Hyrule Warriors, nebo Super Smash Bros. Ve všech těchto hrách je Zelda hratelná postava, takže otázka, jestli bude možné hrát za Zeldu, ano, odpověď by skutečně mohla znít, ono už to možné je. Nicméně to, co nás zajímá, skutečně, nemlát do toho tím skimitarem, chceš si ho zmlátit, chceš si ho zničit. Nás samozřejmě zajímá, jestli bude možné hrát za Zeldu v tom sequelu. V tom sequelu, který byl oznámen pro Breath of the Wild. Jedna z teorií, jedna z takových myšlenek, která... je docela populární, nebo kterou jsem četl na nejednom fóru, když se o tom lidi bavili, je, že Zelda v tom teaseru, který byl odhalen, má krátké vlasy. Samozřejmě, pokud se v tom nevyznáte, stejně jako já, tak si řeknete, no tak má krátké vlasy, a co jako? No, experti tvrdí, že krátké vlasy, respektive, že dlouhé vlasy, jsou náročnější pro hardware, protože samozřejmě nějak vlají, chovají se nějak ve větru a podobně, takže jakoby byl by to větší problém. A limitovaný Switch, který samozřejmě na tom není hardwareově tak dokonalý jako třeba PS nebo Xbox, tak ocení každou malou pomoc, co se týče hratelné postavy. U postavy, kterou ovládáte vy, by ty vlasy mohly být trošku problém. Takže můžete si všimnout, že i třeba jak je mod na Breath of the Wild, kde je hratelná Zelda, tak Zelda skutečně má nějaký si drdol, nebo má ty vlasy zčesané takovým způsobem, že nejsou dlouhé, tudíž nejsou tak náročné na, já nevím, jestli vykreslování nebo něco konkrétního takového. Tudíž, ano, myšlenka, že by bylo možné hrát za Zeldu, trošku tenhle ten nápad tohle to potvrzuje. Krátké vlasy opravdu jsou pravděpodobně jedna z možností, nebo respektive jeden ze způsobů, jak udělat Zeldu hratelnou. A není to jediný argument. Dalším argumentem, který tohleto trošku potvrzuje, je samozřejmě to, že je Link a Zelda, že jsou viděni vyloženě vedle sebe. Jo, že jsou jako partneři. Já jsem nehrál, neznám příběh úplně každé Zeldy, z těch 19 dílů jsem hrál jenom pár, takže nevím, jestli Zelda je skutečně opravdu zaťatkyní v každém díle, tuším, že ne. Tuším, že minimálně teďka hraju, nebo rozehrál jsem Link to the Past, kde Zeldu prakticky zachráníte hned na začátku. V Okarině se zase vyskytuje Sheik, takže to taky naznačuje, že tam Zelda asi není pořád zajata. Nicméně, vedle Linka vyloženě takhle, jako jsme to viděli v tom teaseru, to není úplně běžné, takže opět to by mohlo být takový nástřel,
takový náznak, že se tady možná něco chystá. Že tady možná můžu to rozmlátit tímhle. Aha, nemůžu. Takový náznak, že by to opravdu mohlo něco znamenat. Ty bude štít jako blázen. Že by tedy mohla ta Zelda... inventáře tady. Že by mohla být jakožto po boku Linka hratelnou postavou, respektive postavou, kterou si třeba můžeme zvolit. Jo. A poslední takový důležitý argument. Důležitý takový fakt. Faktor toho, který tak trošku potvrzuje právě tuhle tu domněnku hratelné Zeldy, je, že se na to opravdu novináři tvůrců ptali. A nedostali přímo odpověď, respektive nedostali zápornou odpověď. Údajně se na ně jenom jako tvůrci tak nějak jako usmívali, jako mlžili, jako nekomentovali to, nechali to bez komentáře, což pokud existuje něco, co to potvrzuje, tak minimálně to, že ten nápad hratelné Zeldy v Nintendo existuje nebo existoval. Že to napadlo, že s tím třeba koketují. I kdyby se to nakonec nepotvrdilo, myslím si, že to minimálně 100% znamená, že jdu vlastně správným směrem, já jdu dolů. OK, špatně. A to 100% znamená, že nad tím uvažovali. Otázku, jestli to bude reálné. Pravděpodobně si hratelnou Zeldu budou chtít nechat jako odhalovačku někde na nějakém, já nevím, nějakém Nintendo Directu. Na něčem, co prostě bude. O, ty brďo, tady jsem si říkal lekl úplně. Co tu máš za zbraňu? Takže je jasné, že to neodhalili jen tak nějakým novinářům, že prostě z toho neudělali, ano, Zelda bude hratelná. A další možnost je samozřejmě, že si chtěli nechat nějaké zadní vrátka, že to prostě nutně nemusí, to má útok 27, že to nutně nemusí vyjít. Takže nechtí potvrzovat něco, co by potom třeba nevyšlo a neřekli, nebo jako nebylo to potvrzeno a oni to potom nějak odmítli. Ale myslím si za sebe, že tenhle ten nápad, tahle ta teorie hratelné Zeldy určitě nebude nepravdivý. Minimálně to někoho napadlo, jestli to v té hře nebude. Já si myslím, že spíš bude, ačkoliv samozřejmě, tady pořád ta možnost, že to tam možná nebude, jo. Ale myslím si, že ten nápad by tam byl. Co je? No, konečně. Tak, tady krabice. Takže to by bylo možná k tomuto tématu všechno, ještě bych tak jako za sebe mohl říct, co bych si o toho sliboval já, kdyby to bylo, kdyby skutečně Zelda měla být hratelná, kterým směrem ten čerán je. Skenuj. A tam tím směrem bude jde nahoře. No, kdyby Zelda byla hratelná, tak osobně bych si představoval, jako, že to nebude jenom jako model té postavy, že to nebude jenom o tom skutečně mít Zeldu. Ale že to bude třeba i o tom, že bude umět něco jiného, že bude mít třeba, dejme tomu, já nevím, méně životů nebo něco takového. Ale na druhou stranu, že nám dá, třeba že bude mít nějaké kouzla, že bude mít nějaké možnosti, co umí jenom ona. To by bylo strašně cool, to by se mi hodně líbilo, kdybyste si takhle mohli vybrat de facto přístup, jak se k tomu budete stavět, jak mi střílí tady šupák normálně lukem. No, tyjo, by mě sundal na jednu ránu, okej. Okay. To si říká o rozmácení hlavy, jako tohle to tady nechám rozhodně jen tak. Hej, počkej, hlavo, kam se to hlavíš? Ona se mi tady odhlavila někam pryč, počkej, to nechci, to je skutečnost. Hej, skutečně mám tu ruku? No tak jasně, že ji mám, protože jsem si něco... Hele, dobrá, tudma nepůjdeme. Vezmeme si úplně jiný styl, jiný směr. Půjdeme tudma. No, to by bylo k tomuto tématu všechno. Osobně jsem si myslel, že o něm budu mluvit trošku déle, ale to, co jsem si z toho vzal já, je, nebo respektive z těch zdrojů, který jsem četl, různé fora a dokonce i nějaké teorie na právě na YouTube, tak se tomu celkem dává šance, že ano, že to vypadá docela reálně, že Zelda bude hratelná. Nicméně samozřejmě nic není potvrzeno, takže pokud tak nebude, nebude se jednat o žádné porušení slibu. To jako zase rozhodně ne. Tak bude zase zima.
Ne, tady není zima. Ježmarja, jsem úplně v prvním normálně, v první oblasti, v prvním šrajnu. Počkej, počkej, to jsem možná šel, ne, já jsem šel dobře. Jen musím mít, teď jdu správně, teď koukám správně, takhle. Kdyby se třeba, jdeme tomu dalo hrát za Zeldu, a já bych tuto hru, tu druhou hru hrál, tak bych vám třeba dal na výběr, jestli chcete, abych to odehrál za Zeldu nebo za Linka, nicméně. Pokud by to bylo validní, samozřejmě pořád je tady ještě ta šance, že se třeba bude dát hrát jen za Zeldu a nikoli za Linka, což by bylo hodně, hodně revoluční v sérii The Legend of Zelda, že by byla hrálna Zelda, byla by jedinou postavou. Tohle jsou koně, počkej, já to rozlítnu sem. Co to máme tam nahoře? Tam je světlo a to se mi líbí, ha. Počkej, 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 já musím ještě. Já budu tu dma. Tady to právě docela hezky. Koně nějakého? Ne, nebudu mít, dobrá. Já jsem vynechal tam ten šrán, kašlat ho, já se k němu stejně jednou dostanu. Pojďte, pojďte bídáci, bídáci bídní. Jakmile získám nějaké čuču, kolik jich mám těch čučů u sebe? Ale počkat, co to dělám takhle. Čuču jelly mě zajímá, ale mám ještě jednoho. Na jednu navracečku do života, ale tady jsou netopíři, netopíři, pojďte za mnou, já se vás nebojím. On to prostě, nevím, jasně. Dobrá, zbavil se z nich hezky, hezky Linku to zvládl, ale oni už ti dají pokoj, co? Tak já to potřebuji stáčet jakoby lehce doprava. Tam je nějaký shrine ideálně, tam mám uloženou pozici, to bylo cool, a taky tu věž by to chtělo. Tak, co tady máme, nějaké luky, nějaké ruce, to jsou všecko, nějaké monster party, ty se dají prodat vždycky, to je vždycky cool. To si klidně vezmu, nicméně ty ruce tady nechám, to jsou úplně zbytečnosti. Možná roztekat tu trávu? Jako... V těch izometrických Zeldách, když rozsekáte trávu, tak můžete objevit nějaké rupí, což tady taky. Ale koho by to bavilo? Ale co jsem to našel? Ha, OK. A tady něco, veverka, nebo ne, ne, to je ještěrka. Já jsem myslel ještěrka, řekl jsem veverka. Hezky. To jsou věci, které samozřejmě můžete použít na výrobu těch lektvarů. Já jdu zase... Směrem dolů, kam to vede tady tohle. A ty lektvary samozřejmě opět fungují jako nejrůznější výhody, boosty, buffy a podobně. Takže proč je nezbírat? Tady koukat na skály, tady samozřejmě můžou být korokové. A korokové jsou klíč k většímu inventáři. A větší inventář je klíč k více zbraním a více zbraní je klíč k úspěchu. Jo, přesně takhle, jak jsem to řekl. A tamhle, tamhle už se něco, vidíte to? Vidíte to? Já mám úplně na to světilko, už viděli jste ho? Viděli jste, co to tam svítí? Ha, já to viděl, já to viděl. Jenom teď, jak se ten pin umisťuje. Já takhle. Kdyby náhodou došlo k tomu, že bych minul, nebo že bych sešel z cesty, hele, konítko. Jo, tady je člověk, který bude působit zle, ten mi asi udělá zle. Teď se na mě vrhne, podle mě. Ale já si potom vezmu konítko a... Vezmu si našeho Arnolda. A vrhnu se do... právě k tomu šrajnu. Ale ten šrajn je zase vysoko, ježišmarja, tam se k tomu nedostane, co si to nalhávám. Tak to člověku, budeš mě bít nebo řekneš něco moudrého? Mhm. Jo. Tak, co prodáváš? Arrows, vždycky cool. A dokonce fire arrows, no ty brďo, jako. Já zatím vezmu... normální arrows a prodám ti věci a vezmu si i ty fire arrows, protože já jsem vzal jeden, počkej, já jsem vzal jeden. Okej, já ti prodám ještě. Prodáme monster party, i když počkej, já nevím teď, které monster party, které jsou na to vylepšení, ale tak stejně se dostanu jednoho dne ke všem. Ony nejsou nějak super vzácné, že jo. Děkuju. Co tohle? Ježmar, to je levné. Ježmar, to je k vylepšení. Jestli tohle slouží k vylepšení a já to prodám za takhle málo, tak vyloženě krize. Ale dobře, opál je drahý, ten je cool.
Ano, chceme prodat. Jo, hned bohatnu. Hned to vypadá trošku líp. Tak co tady máme ještě? Iron Shroomy ty prodávat nebudu, tyhle taky prodávat nebudu. Monster Party, hele, nějaký ten Ember, why not? Ono mi především jde o to, abych tady jako měl na ty šípy. Šípy. Nevím, jak se mi to daří, že mám teďka tak hodně šípů. Už nechci nic. Ale já jsem vždycky trpěl krizový nedostatek šípů. 40 rupíz na pohodu. Ale já vím, že jsem to vyprodal, já na to klikám jenom jako idiot. Tak, vezmeme to všechno, kolik máš tady? 5. A teďka si vezmeme 2, to je 160, pokud se nepletu, těch peněz, jo. 160 rupíz, 10 šípů, pohoda. Tak jsem tě vyprodal a děkuju, chlape, jsem rád, že jsem tě potkal, jsem rád, že jsi po mně neskočil. Že nejsi jeden z toho bláznivého klanu bláznivců. Nějaká štěrka, veverka, či tak něco, hle, moucha. A mouchu asi... Já bych měl dostat zaplaceno za to, že tady sekám trávu. To by bylo hodně cool. A většinou bývají šrajny u té konírny někde blízko, což je asi přímo ten, který jsem si označil. Kde jsem si označil? Vpravo, dobrá, to bude on. Co to kur... Takový ninja skill, jenom jak tady zadělal, tyjo, na to platno, tak to bylo mega. Ježmera blázne, čau, počkej, co to... Blázen prodává většinou taky šípy, já to řekl, hej. Taky why not. Tak, co you got? Takže ty máš šípy, co si vezmem. Děkuji mnohokrát. Já jsem to zase zakliknul znovu. Dobrá. Tak, to je všecko. Děkuji mnohokrát, už nechci. Kolik máme šípů? 115, 15 fire, 10 ice a 10 shock. Já jsem úplně šípově nabit. Ale chtělo by to asi přepnout zase na ty klasické šípy. Ne na tyhle, na tyhle. Tak. Tak já si takenu svého horse. Má to Arnold. Tak jo. Tak, karníku. Tak, jedem tady něco bylo, na to kašlu. A jedeme za tím pinem. Protože ten samozřejmě značí co? Shrine. A shrine značí co? Staminu. Že by tady naše cesta končila? Ještě ne. Jo, aha, tady je cesta. Dobrý, v pohodě. V pohodě, arníku, zatím se netrap. Zatím se ničeho neboj, zatím tady je most, zatím jedeme hezky po cestě. To se ti bude líbit, žádné skály, žádné, no rokle, tady je trošku rokle teďka. Ale my to zvládnem. Podezřelý zvuk. No hned je to rychlejší. Otázkou, jestli by to nebylo ještě rychlejší se skákat tady po těch skalách. Nějaká jabka. Tak stočíme to sem. No a teďka já jsem vyloženě sejmul tadyhle kachnu. Počkej, kde ten šrán byl? Jsem blbej nebo slepej? Počkej, jarníku. Vydrž tady, jo? Já si tě možná vezmu. Tamhle, jo? Dobrá tedy. Tak to vypadá, že se budeš plhat. To vypadá, že se bude hodně šplhat, ale hned... se bych se měl rozhlídnout, protože já jsem samozřejmě v oblasti, kde ještě nemám... Jak se to jmenuje? Vy víte, co myslím, tu rozhlednu prostě. Takže by to chtělo si asi odhalit, tu plochu, tu oblast. Jo, to by asi chtělo. To
Už budeš plhat? Nebudeš ještě? Teďka budeš plhat asi, ano, dobrý, vyskočil. Paráda. Jdu správně, ano, jdu správně, koukám na mapu. Ale linku to zvládneš, tak. Tady to můžeme vyskákat úplně na pohodu. Odpočin si v tom brnění. Já bych tě mohl převlíknout, že? Na ti tu... Já ti minimálně dám... Já tě převlíknu na šplhání, že jo? Já ti dám tohle. To je samozřejmě lepší. A otázkou je... To by tě nemělo ovlivnit, ne, to brnění? Co ty, že šplhání, to je hub. Ježišmarja, kolik tady je normálně hub. Dobrý. Buď šplhá rychleji, to je jedna z možností. Anebo mu to ubírá méně staminy. A mně připadá, že je rychlejší. Tak tam nahoru ne, teda doprava nejdu, to je zbytečné. Výborně. Tak a šrán by měl být někde tady zde. Jo, tady mám pin, už mi to tady bliká, vlastně. Tak co to tady zase za rokle? Jak je možné, že jsem to zaviděl na takovouhle dálku? Jak je možné, že jsem to normálně fakt... Já jsem to seriózně zaviděl docela jako přes několik kopců. Já jsem si myslel, že tady bude kopeček a je to jako, a je to v pohodě. Tak vypadalo. Se budu muset fakt na ten záznam podívat potom. Jak dlouho natáčím? 31 minut. No, tak jsme v polovině, nebo těsně za polovinou videa. Další šplhání. Linku. To máš ale těžký život. Ty máš ale velmi těžký život. Jako šplhat po skalách, to je masakr, no jako. Já jsem jako malé dítě šplhal po stromech, což je samozřejmě prakticky mnohonásobně jednodušší. Větve, že jo. Ale ty takhle po skalách, to je jako obdiv. Jako hlava dolů. Klobouk dolů. Ech, klidně i ta hlava dolů, že jo. Proč ne? Tak mě jde tady... Okay. Tady to vypadá, že mrzne. Nebo... Teplo tady dolů. Kde máme ten šrájn? A no, tady je. Haha, našel jsem ho, tak. Moklatan Shrine. Hurá na to. To bude taky šrajnovací díl trošku, i když absolutně neumyslně, ale ono zase jako minimálně jeden či dva šrajny za video by se jako měli asi udělat, protože jo, ono se to samo nedoplní ty životy a ta stamina. Skipnem, co nás čeká, ježišmarja, co to je? Tak tady to je jednoduché. Možná ani nebudu potřebovat ten skok. No tady už ho budu potřebovat, že? Já jsem to uzamkl. Možná to nevadí. Budu potřebovat tohle. Tak ke mně prosím. Proč to udělal? Rozjede se to? OK. Ke mně rozhoupat, pustit. Já už jsem tomu dal nějaký pohon, jasně. Pohoda. Tady opět nevidím žádný problém. Už ho vidím. Ale už ho mám vyřešený. Já jsem to vážně necvaknul. A jo, cvaknul jsem to, tak proč tam používám ten druhý šíp?
Super, nespadni na mě, prosím tě, díky bohu. A kdybyste tady třeba neměli šípy? Nevím, jak byste to udělali, ale tak proto je samozřejmě možnost se tady vrátit, že jo? Já mám úplně komplet, kolikže to mělo sílu? Já ty nevím, jestli to mělo sílu jako, tam bylo psáno 11 nebo se to pletu. Zahodíme ruku, stejně ji nepotřebuju. Minimálně to bude mít delší durabilitu, aspoň mám fakt, že 11, no dobrý. Tak nic, tak jsem si vyměnil lepší za horší, ale tak to už je. Tohle matematika, která se tady prostě hold občas děje. Ježmere, jo. Jo, jasně. Jasně, ale tak to zvládneme, podívejte se, jak to zvládneme, jo. Počkej, já potřebuji udělat jednoduchou věc, zatím potřebuji prostě mít na straně, abys jako jezdil ze strany na stranu, a já to prostě proběhnu. Tak, teď děláme to samé tobě. Já prostě tě nepojď na mě, tak. No jenže, tak jsem říkal takový idiot, že to spadnu prostě dolů! Krucifix. Hezky, ou. To mě napíchlo krásně teda. A víš co, já to kašlu. Dáme to takhle. No, jasně. Dobrá. Ještě jedno. A počkej, mě napadla jiná varianta. Jo, hele, jsem tady, tak o nic nejde. Tak, co tam máme? Luk. Krát 3, počkej, jak jako krát 3? Nějak... Tomu asi úplně nerozumím. Ale tam napsané krát 3. Už nevím jako přesně co znamená. Takže mi to neodpálí. Neodpálí, dobrý. Počkej, ježiši, jo, aha, moment. Otázka je. Question is. Zastaví se to? Zastaví se to. Tak dobrý, tak počkej, v tom případku, já potřebuji něco úplně jiného, já potřebuji to, že já si stoupnu sem. Jo. To nebylo clever. Ani smart. Tady už opravdu nehodlám umřít. Počkej, kde mám něco jenom na životy. Ok, už vím jak na to. Musím na to trošičku rozumět, nesmím tak spěchat. Jo, jasně. Hej, Linku, nebo Zíle, nevím, oba dva, fakt klidněte se hoši. Mě fakt trefí, jestli tam bude nějaká úplná blbost tebe mě. Fakt mě trefí. A to zůstal na místě. Otázka je, dokážu potom vyšplhat? Pravděpodobně ne. A dokážu to přitáhnout tam, ať? Asi jo.
Dobrý, 300 rupíz, to beru jako, jakože úspěch, jakože to jsem v pohodě s tímhle, podle odměnou. To není zbytečnost. Přišel někdo něco o Fire Arrows? A co dělá listí? Hoří, bratře. Co dělá dřevo? Hoří taky. Kdybych neměl ty Fire Arrows. Kdybych neměl ty Fire Arrows, musel bych tady zhodit tyhle ty věci, to jsou ohnivé lampy. Něco by to udělalo, pravděpodobně bych to mohl zhodit na to, bych to musel rozhoupat, jasně. A zhodit na ty listí, že já, haha. Já jsem šikulák. Do té doby, než přijdu k takovýmhle obrovským dveřím, a jaha, to jsem si plat. Dobrá, to je taky možnost. Tak, žádná další bedna tady není. Žádná děbna, okej. Okay. Tak si jdem pro to. Nepůjdu si i hned pro staminu, protože nebudu zdržovat, to až na konci videa. Třeba objevím ještě nějaký shrine. A zatím 42 minut, jako no, už se blížíme ke konci pomalinku, ale jistě. Já bych si ještě velice rád stihnul zajít, zalézt, vyšplhat na Kitaur. Spirit Orb, děkuji mnohokrát. Máme 4. Doplněné srdíčka, skip. Já mám škytavku, já se tady snažím zadržovat škytavku, takže jestli s ním někdy trošku jako sekaně, nebo že to připadá jako kdybych zalknul, tak se omlouvám, zadržuju škytavku. Možná bych se mohl napít, chtěl bych, když se to bude načítat. Já si na to stejně během toho renderování nespomenu a zapomenu to vystřihnout, no ale naštěstí to bylo docela rychle. OK, takže většina mapy je tímto směrem, nahoru, sever. North, OK. Což teoreticky znamená, že největší šance, že by tam mohl být právě onen tower. A vzhledem k tomu, že tady máme obrovskou, vysokou, brutální horu. To není nic snadnějšího než... Oho, co to tady je? Co to tady vidím? Není nic snadnějšího, než se kouknout, kde ten tower je. Co to tady se nějak změnila atmoška? Co to je? Hej. Počkej, jak se zoomuje, jo, takhle. Natoč to, ach jo, jemné zacházení. Co to je, co to je za tvora? Jako já o něm vím, já jsem ho už viděl na screenech a tak, ale nevěděl jsem, že je tady a... On si dá, myslím, osedlat nějaký ten kůň. Hele, koroku, teď mě neobtěžuj, až potom, jo? Počkej, já mám něco na stealth? Moment, přikrč se linku. Bloopy. Já vím, že to je úplně... Počkej, já jsem přeměnil starou fotku, aniž bych to chtěl. Ti jsou brutální teda. Jako já vím, že budu absolutní nelida, jo, ale co když je zabiju? Lord of the Mountain. Ne, počkej, on utíká. Neutíká, já si to musím savenout, já bych ho chtěl chytit. Ježmar, já bych si ho tak chtěl osedlat. On ale nejde, myslím, uložit. Ne, pozor, opatrně, Linku, tohle nesmíš podělat.
Ne, kam utíkáte? Já jsem jenom nevinný fotomask. Počkejte, kam jste? Žádné zvuky, Ilinku. Klid, tenhle ten týpek je karamát. On na tebe nebude útočit, že ne? Ne, kam jdeš? Ne, on zmizel. Hej, lidi, viděli jste to, cool. Myslím, byla ta stará, jako jo, ale... Tady, hele. On si prostě zmizí. Já tady budu čekat. Já ti nechci ublížit, já jsem karamát. Já prostě, když stojím tady v té vodě, tak on se, on jako prostě zmizne, dobrá. A už se to... atmosféra už je pryč. Jsem to podělal, atmosféra už je pryč, už jsou pryč, ale, našel jsem místo, kde umřela ta želva v Kung Fu Pandě. Já pozor. Ty jo, nějaký hodně silný luk. Hodně silný luk. Tenhle ten luk dává 25, no ty brdě, to je hodně silný luk už, no. Ale asi bych chtěl, ne, šípy bych chtěl právě vrátit zpátky. Bude možnost vás tady najít znovu. Já jsem tady někde zahlídl dokonce i, jo, tady je... Dokonce šrajnu, tady vidím milion tunu. Milion tunu. Ale já jsem to... Proč to dělám? Ne, delete, to jsem samozřejmě nechtěl. Já jsem chtěl jednoduše cokoliv jiného. Tak a teďka... Jo, já už tady zahlížím do jiného, do jiné zóny. Co tamhle? Modrá. To je taky jiná zóna, ok. A tady je, už ji vidím. Jo, to je tahle zóna a bohužel je to za nějakým jezerem, které bude určitě staminově hodně těžké jako přeplavat. Já se o to pokusím. Jako, staminy mám hodně, respektive mám hodně jejich doplňování. Tam je nějaký konzistentní mrak, vidíte to? Tam je věčně bouřka. A nebo to je normální mrak, který se pohybuje. To nevím. Ale tyjo, tady jsem už docela blízko hradu. To bych velice nerad přepísk. Zase přibližovat se k hradu dřív, než to bude bezvýhradně nutné. Není nutné. Tak, co to tady máme? Třeba tohle. Ne, tak ti budou silní, ti budou hodně silní. Oh, tak ten je. Sakra, aha, dobrá. Mě tady očarovala víla. To není dobrý.
Jaso. Ok, já asi budu zdrhat. No, asi budu muset zdrhat, jo. Dohromady mi asi nic jiného nezbyde. A nebo si dám, a nebo to zkusím. A nebo to zkusím. Ha. Když jsem se tady takhle rozsekal, hezky. Dobrý, tak už jsem je nedosekal. Už jsem je doslova odrosekal. Oni rozsekali mě. Game over. Bude zakončení videa, jsem nechtěl takhle zakončit, sakraš. Kde jsem si to uložil? Doufám, no jako před těma, když jsem tam viděl ty jeleny, to jsem si předtím uložil, to jo. Ale... Jestli jsi to uložil někdy potom? Jo, před tím skokem. Dobrá, jdem tam ještě jednou. Já se tomu vyhnu s dovolením. Tohle je opravdu docela jako hodně hardcore. Poletím tam rovnou, já to nebudu chtít tady stáhnout sem, já to poletím rovnou, já přeletím. Teda doufám v to. Následně doufám, že se dostanu na tu věž. Odhalíme si plochu. A ještě bych si asi zašel pro tu staminu. No jako proč ne? A nakonec bych si mohl vlastně zajít i pro to vylepšení těch jo, toho armoru. Počkej, to není stamina. No, kde je stamina? Já jsem si sežral všechno? On to zase bere jako, ježimara, on to zase bere jako obnovení nebo něco takového, že mi to uložilo během letu a pak mě to postavilo tam nebo tak něco. Na to kašlu, já vážně tady tyhle, s těma těma bláznama nechci bojovat. Jako asi, jako by šlo by to porazit. Jak říkám, už jsem viděl i speedruny, kdy prostě člověk dodělá upgrade platau a jde hned na Ganona. Tamhle probíhá nějaké obtěžování člověka, lida, Hyliana. Já tě zachráním, můžu? On se... Jako, pomož mi, ale. Nevím, jestli to vůbec jde. Sem pomůže, ten chlápečky, já ti to zabavím. To aspoň nepustím teda. Tak. Dobrý, a ty mi třeba poděkuješ? Dáš mi třeba, nevím, opusu. Ne, ty si chlápi mi nedávej pusu. Nebo ženská? Ne, čaby? Tak tě nevím, těžko říct. Monster extract. Teďka se s dovolením, teď jsem se úplně lekl, protože doufám, že nevím, co se stalo, doufám, že nahrávám stále. Tady stmavnul druhý monitor. Takže doufám, že stále jedu. To nevím. Jaký error mi tady nastal? Hej, já s tebou chci dokecat, protože bych velice rád vyřešil tohle. Aha, Avermedia bliká červeně, takže by teoreticky nahrávání mělo stále probíhat. Dobrá, dobrá, dobrá. Prostě to dotáhneme, a když to... Když se to pokazilo, pokud tam proběhlo něco negativního. Tak... To ukončím nějak jinak, já myslím, že by to mělo být v pohodě. Já myslím, že ono to je bahno, že tam se nedá jen tak doskákat, že tam bude, že bahno se nedá přeplavat, bahno vás okamžitě instantně utopí. Super monster party. Pojď tímhle nedosekám trávu, jasně. Tady máme safe, to je super. Mám pocit, že i ty věže fungují jako safe pointy. Tedy jako ty místa, kde se můžete portnout. Teda být jako celkem hodně jistý. Jasně, bahno. Ne, počkej, je to voda. Ne, aha, je to voda, ale jsou tady idioti. A ti nejsou fajn.
Počkej, nerozbil jsem si ten zázračný brutálně silný luk, ne, naštěstí ne. Je, prostě nemůžu sundat. Chce mi rozbíjet tento luk. Jasně. Ouk. Tak, to bych si pročistil tadyhle pobřeží. Tady je toho fakt hodně, jako to... Bojovat s těma bláznama. Když jsem to udělal poprvé, tak jako vážně jsem docela zíral, co oni umí. Jako vážně, to si na srandu, ne? Už jsem ho trefil. K ním plavat nechci. Ti bolí. Tak, ten je mrtvej. Dost, dobrý, je to tam. Tak o tohle se postavíš, jasně. Spoustu šípů, které jsem tady, kterýma jsem se netrefil. Hele, co zahodíme? Já myslím, že zahodíme tuhle tu blbost. Tam máme lightning rod. Další arrow. No tady bude fakt jako hodně, no. Výborně, nový štít. A zase plno štítu, ale mám taky ten rezavý. Jo, tady. Tak teoreticky by mě tady tihleti už neměli obtěžovat. To je nějaká halberda? Ale spír, co má málo. Tak, teďka dokážu se tam dostat, dokážu se tam vyšplhat, aniž by mě zahlídli. No, možná. A možná taky ne. Výborně. Hezky nahoru. Šplháme tohle. Tak já jsem bouchnul do mikrofonu, pardon.
Vyšplháme tohle a ukončím video. Pro staminu a pro vylepšení díru si půjdu zase příště. Jo, tady už jsem nahoře a ti už po mně nepůjdou, to už jsem vysoko. Ale teda jako děsili mě, oni umí docela děsit, tihleti blázni. Tak, už tam budeš, Linku, snaž se. Na to peču. To mě nebaví. Stamina. A je to tam. Tak, examin. Tam je nějaký týpek, co se kouká, ale to až příště. Můžu to skipnout? Nemůžu. Tam je šrájn, paráda. Tak, máme další oblast, která je úplně mimo tu předchozí. Tak, to by bylo pro toto video všechno. Doufám, že vás bavilo. Pokud byste měli zájem mě nějakým způsobem kontaktovat, tak můžete na Facebooku, na postavách na Steamu, odkazy v popisu videa. Pokud by se měli zájem mě podpořit, tak mě podpoří opravdu každý like, každý komentář nějaký hezký, kladný. Samozřejmě odběr, pokud ještě nemáte. A pokud samozřejmě máte čas, tak bych vás velice rád pozval na středeční streamy s Epicem na jeho Twitchi v 8 hodin, kde hrajeme pořád ještě Outward, ale brzo už asi přejdeme na Don't Starve Together a možná ještě nějaké další hry. A to je ode mě pro dnešek všechno, děkuji za sledování a nashledanou u dalšího videa.